podívat do Dolních Vítkovic a také vás chceme pozvat na filmový festival, kde se možná setkáte se jmény, která třeba ještě neznáte, ale brzy je poznáte, protože je to festival filmové školy Michal. My vítáme Zuzanu Zemanovou, režisérku, dobrý den. A také studenty, nám můžeme to tak říct, ano. Frederik Hrabálek a Maximilián Nový. Dobré ráno, kluci. Tak paní režisérko, je 7. ročník Fest Michalu, pojďme si říct, co to vlastně znamená Fest Michal. To znamená, že vlastně po 7. se koná oficiálně Fest Michal, to znamená festival celé naší školy, kde máme střední školu, vyšší odbornou školu a dokonce příští rok už bude otevřena vysoká škola. Takže ta škola má opravdu takový dynamický rozvoj a jsou tam na tom festivalu prezentovány ty obory umělecké, které se učí na naší škole, a to je filmová tvorba, kterou teda vedu já na střední škole. Potom je to fotografická tvorba, grafika a design. Takže ta škola nabízí studentům, já myslím, docela takovou širokou škálu. No pánové, mě by zajímala ta věc, že když tady koukám na filmovou tvorbu a na ty fotky, tak jsou tady skoro samé studentky. Tak jestli takhle je to v reálu, nebo jak to tam je? Úplně u nás ve třídě třeba zrovna úplně ne, tam jsou hlavně kluci, jako hlavně na ty technické obory, nebo na ty technické věci, a pak tam asi 3-4 holky u nás jako na ty kreativní věci. Já jsem teda taky upřímně víc na ty kreativní věci, jako na tu režii nebo scénaristiku. Teď jsem právě natáčel Trpaslík a takový film, krátké komedii. Vlastně tam hrála paní Regina Rázlová taky. Mm-hmm. Tak, jako docela... Max už to prezentuje, rovnou se do toho pustil, ale u nás to bylo taky děvčata, kluci. To je přesně Trpaslík. No. Přesně tak. A pan vlastně Milan Slepička ještě. Tak tady běží a možná už vidíme titulní hrdinu, to je on. Přesně, no tak, to je ten prcek v tom náručí. Abych to upřesnila, tak vlastně v každém ročníku oni mají nějaký penzum cvičení, který třeba splnit, a postupují od toho nejjednoduššího samozřejmě k tomu nejsložitějšímu, takže Max je 3. ročník, kde teda už jsme vypracovali taky regulérní scénář a snaží se to pojmout a pro ně pracovat s profesionálními herci už je velmi náročný, protože samozřejmě to jsou osobnosti a někdy se tam musí potýkat s jistým odporem a tak dále, jo. Tak je to velká škola. No ale Freddy, vy tady taky tak sedíte jenom potichu, zatím pochlupte se. Freddy je z 1. ročníku. Aha, takže tam je teprve v začátcích ta vaše kariéra. Dá se říct. Co děláte? Já se věnuji režii a scénaristice a v 1. ročníku jsem točil horor, nebo snažil jsem se o horor z prostředí školy, Hlídej si čas. Jestli to můžu doplnit, Freddy, tak se mně zdá specialista na horory, jo. Ale, takže on při přijímacích zkouškách nás všechny ohromil, protože prozrad něco o své rodině. Tak, jakoby, já mám ještě 2 sourozence a všichni máme jména tak nějak, jakoby... Z hororu. Freddy, Freddy Krueger. Ale ne jakoby jenom z hororu, ale třeba bratr můj, tak Michal. No. Podle Michala Corleone z Kmotra a sestra vlastně Dominika. Podle Míny, což byla Drákulova Milenka. Ano. To je pěkné, tak to už bylo předesláno. Rodiče mají rádi horor. No mě by zajímalo, co uvidíme na festivalu, jestli jsou to právě práce třeba absolvujících studentů, anebo všech? Je to takový průřez a vybíráme docela, myslím, z velkého počtu podařených cvičení to nejlepší. Vždycky se sejde komise a my se radíme, aby jsme vybrali to nejlepší, protože pro toho nejlepšího od odborné poroty čeká tato nádherná cena. A opravdu si myslím, že je to krásná cena. Každý rok má jinou barvu podle image, kterou ten festival má, a já bych sama chtěla mít takovou žárovku. No ale vy sama máte spoustu zážitků z vaší tvorby a z vaší praxe. Například jste byla asistentkou Věry Chytilové. Taky jsem. Mimo jiné. Tam jsem dělala pomocného režiséra na Šaškově a Královně. Mm-hmm. To byl nějaký, tuším, já nevím, 80. A teď to nebudu plést, ale byly to 85, ano. Myslím 6.
No a ona je známá výrokem, že dnes už může režírovat každý, ale podle toho to také vypadá. No. Tak co je na vaší práci pedagožky to nejtěžší? No, víte co, já mám takovou teorii a zastávám názor, že ta škola, zvlášť na té střední škole, by měla dát to řemeslo. A o to já usiluju, protože by jsme ty studenty měli, myslím, k tomu, aby po maturitě, oni taky maturujou z toho filmu a z těch oborů dalších, byli schopní nejen asistovat, ale třeba už se pustit do nějakého svého projektu. Řada těch studentů zakládá své firmy, ti, kteří jsou šikovní, někteří jdou do zahraničí studovat, ale myslím si, že jde o to, aby pochopili, jak se pracuje režisér s herci, jak je třeba tu scénu postavit, co se týče záběrů a vůbec, aby to mělo, já vždycky říkám, důležitý je tam mít ten obsah a emoci, informace a emoci. Emoce, to říkal Hitchcock, že v každém záběru usiluje o to, aby tam byla emoce. Paní režisérko, já vás na chvilku přeruším, my si budeme povídat ještě o festivalu dál, ale teď bych poprosila naší herečku, Rosničku, nějakou emoci do toho počasí.